Dobrý den, rád bych vám dneska ukázal dům s krásnou zahradou, který může být váš. Jedná se o zděný rodinný dům s dispozicí 7+1 s rozsáhlou přístavbou. Dům je sice určený k celkové rekonstrukci, ale díky nebývalé velké zastavěné ploše o výměře 441 m2 nabízí opravdu široké možnosti přestavby. K dispozici jsou všechny základní inženýrské sítě, elektřina, plyn a obecní vodovod. Odpad je aktuálně sveden do žumpy. Dům je částečně podsklepený. Zahrada za domem je mírně svažitá a na svém konci přechází v malý soukromý lesík. Celková plocha pozemku činí 2771 m2 a k nemovitosti je bezproblémový přístup z obecní komunikace. Velkou výhodou této nabídky je také poloha. Vojkovice leží přibližně 10 minut jízdy od Frýdku Místku i Českého Těšína a zhruba 20 minut od Ostravy. Je to perfektní místo pro podnikavé rodiny a kutíly, které si určitě zamilujete. Jestli zrovna hledáte nové místo pro život, tak toto je jedna z nejlepších možností. Rád vás tady provedu osobně.